Tak, teď další legenda, Karel Jirátko a Ivo Malák. Karel Jirátko z Olomouce, samozřejmě nemusím ho představovat, ve zdejším kraji, tady slyšíme stále fanoušky Karla Jirátka, když mu mohou fandit nějakých 40 let. Karle, jede tady i jedna S1, se kterou jste tady veslal Pavlíkem před 4 lety. Nebudeš trošku vzpomínat, jak jste tady s Lém, anebo budeš mít přece jenom plné ruce při druhém startu ostrým tady s tím Fiatem? To je velice jednoduchý, na to, co jsme prožili s Lém, budu vzpomínat vždycky, ale že noblesný člověk a obrovský kamarád, takže to jsou nezapomenutelné roky, jsem za ně vděčný, že taková příležitost v životě přišla. Co se týče tady toho dnešního působí, tak je to samozřejmě hlavně zábava. Takže já na jedné straně se snažím přeprat auto, na druhé straně se snažím přeprat věk. Oboje dohromady bude poměrně těžko, no a tak pokusíme se s tím něco udělat. Nově postavený vůz, který jezdil mistrovství světa a vyhrával s ním například Walter Air na přelomu 70. a 80. let, to je teď tady. Thank you.
Česká Vrali. Do protisku vletěl Borec.